kulturním domě Vltava probíhá dostavba prostor vznikajícího rodinného centra. Nyní funguje rodinné centrum v provizorních prostorách čítárny kulturního domu, a to každé úterý a pátek. Rekonstrukce vhodných prostor pro tuto službu probíhá za pomoci mnoha sponzorů. Hodně práce provádí také zaměstnanci kulturního domu své pomocí. Rozpočet akce pomohl vylepšit také odvod části výtěžku z hracích automatů. Provoz rodinného centra by se měl naplno rozeběhnout od ledna 2008. Malý sál kulturního domu Vltava se stal po rozsáhlé rekonstrukci důstojným a příjemným místem k pořádání nejrůznějších společenských akcí. Sálek má už konečný vzhled, ale ještě se tu dokončuje montáž vzduchotechniky. Jak víme, na veřejných místech je zakázáno kouřit, ale protože na plesy, koncerty, divadelní představení i další kulturní produkce přichází množství kuřáků, pamatovala ředitelka kulturního domu i na ně. Od prosince už kuřáci nebudou muset chodit pokuřovat do předsálí, na toalety nebo ven, ale budou se moci oddat svému zlozvyku v této odvětrávané kuřárně, aniž by znepříjemňovali život nekuřákům. Celková hodnota rekonstrukce malého sálu je kolem 2 milionů korun.